jsou moc šťastné, díky. Teď vám zaspívám písničku Láďa Chromeček, protože s Láďíkem jsme jezdili na Čundr. A když jsem ho potkal v roce 81, nebo v roce 80, tak Láďek nikdy pořád chodil s usárnou, s kytarou a každý víkend byl někde na Vandru. A pak už jen začal být trošku podezřelý a jednou jsem tak seděl v hospodě a Láďík říká, víš co, Romišu, já si nemůžu pomoct, víš, já musím pořád být na tom Vandru a nemám čas zbalit žádnou koc. No, tak jsme se potom nakonec, ano, ženu, po vašem, po Brněnsku říkáme, Brně říkáme koc, dívkám, co koc. Vysmahlo švestku. A chalani jsou borci, jako. Já jsem borec. To jsme my. Takže nakonec se mi to podařilo. Pamatuju si dokonce, když jsme s Ládíkem v roce 81 o tom diskutovali a byli jsme na Čundru s Babi Rivolou. To byl takový tremský gůň, určitě znáte spoustu to krásných písniček vodové pod Babiho Rivoli. A Babi, tehdy jsme čurali společně na sníh ve Svatoslavi venku a Babi Rivola mě povídá, hala, tělo máme, nikdy nežel žlutej sníh. Takže to poselství Babiho Rivoli. Abyste viděli, no a samozřejmě při těch různých zážitcích společných jsme tady s Ládíkem často diskutovali o tom, jak to udělat, aby konečně teda nějakou tu dívku našel. Já jsem říkal, víš co, Ládíku, já ti napíšu písničku, protože jak nejlíp získat dívku, když si vstoupneš na jeviště, zaspíváš písničku pro tu dívku, pro kterou chceš. Takže nakonec se mi to podařilo, napsal jsem Ládíkovi píseň, kterou když se spíval poprvé v Rubínu v Brně na koncertě, tak tu dívku měl a dokonce se s ní oženil a jsou spolu skoro 25 let. Ládík Chromeček. A ta písnička zazní právě teď. Je to jeho životní píseň, protože kdyby tuhle písničku tehdy nezaspíval, není ženat. Prosím vás, ještě uslyšíte tam jednu věc, tenkrát jsem zpíval, je mě přes 20 a víc, jo, tak já jsem si to tam upravil na dnešní dobu, protože roky jdou proti mně, tak jsem si tam upravil, takže ono se to tam tak rýmuje, tak půl na půl, no. Je pravda, že teda... No, musím říct teda, že Ládík tehdy v té době zpívá, tam je ve Slavce se zpívá, je mi přes 20 a víc, no, to jsem zpívá tehda. Teď už zpívá už je mi skoro 60 a víc. Ale je fakt, že toto v životě hlavně nezapomenu, jo, to, co způsobí. Nicméně to téma a ta aktualizace téhle písničky je neustálá a stále věčná. Ještě nechoď holka spát, šeptám ti v tichu černé noci. Ten hezky telefonní drát, žavím se ve tvé moci já. Šeptám ti slůvka milostná, i když nenadlouho to vím. Má zkušenost je žalostná, políbit dívku neumím. Z protější avenue na inzerát jsem si je našel. Šeptal jsem sladké I love you a místo skryté v parku našel. Je mě 55 a víc, nevím koliků mě tak baví. Pokojí při svitu dvou svíc, k milostným rámě to tak svádí.
palica černej šašel. 55 a víc, redy kulipků mě tak baví. V pokoji za svitu dvou svíc, k milostný námě to tak svádí. Je to jen pouhopouhý sen, že na mě není předurčena. Vyrazím radši v pátek ven, zbavím si věna střádá. Šumada, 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 šumada. Míj ti tak děvče do lesu, co zvládá ta je přírodní. Na osadu ji přivedu a dám jí první, poslední. A dám jí první, poslední.